co se to tam... Jenom jak trám. To se budou jenom madinec. Co to je tohleto zase, co to je? Jsem rádce Sdružení rysů Orlí pero. Tak, nazdar. Levou. Vždycky levou, to je od srdce. Ano, tak. Malíček bod malíček. Ano, nazdar pero. No. Silnější chrání slabšího. Ano. A dívat se do očí. Ano. Vždycky. No tak. Chci podat zprávu. Prosím, pero. Koukám, že tady máš početnou družinu. No, teď to... Jakou máš přezdívku? Co? No. Delon. No tak v úzkém okruhu přátel se mi tak říká, že... Tak... Alan. No. Delone, chci podat zprávu. Náš skautský tábor jsme rozbili nedaleko odtud, mm-hmm. ale jeho polohu tě neprozradím, protože vidím, že nemáš žádnýho bobříka. Nemám, a nejsi pero. Žádný skaut. Nejsem, pero. Není. Já jsem. Mm. Třetí rok, mám všechny bobříky. Ano. Mám bobříka močení, teda mlčení. Pak mám bobříka hladu. Nic, bobříka charakteru. Bobříka ušlechtilosti. No. A ještě další. Tak pokračuj, pero. Jako mám zadělaný na další bobříky, no. Chci mít jako všechny, no. Ano, pero. Dobře budu. Co? No. Ano, no. Pero, hezké, no. Pokračuj, pero. Co? Co tam je? Zase nic. Abych se dostal k tomu, proč jsem tady. Ano, pero, proč jsi tak, tady? Vedl jsem družinu lvíčat. Mm-hmm. Byli jsme v lese a učili jsme se skautský říkadlo. Mm-hmm. Teď ti ho řeknu, jo. Ano. Dělo, neposlouchej. Já poslouchám, pero. Jestli nevíš, jak se v lese chodit musí, no. můžeš přitom rovnou pozorovat husy. Teď jsem se teda tak nasmál, no. že kdyby byl bobřík smíchu, tak určitě mám. No, teď. Julda z družiny lososů, ano, jo, pero. Najednou prostě něco uviděl za táborovou kuchyní. Tak jsme se vydali tím směrem. No, pero víš co, pokračuj, já za půl hodinky přijdu, no. A přískokama jsme se orientovali podle pařezů, jo. A teď najednou jsme to uviděli. Co, mě to nevadí, já mám bobříka samoty. Teď jsme to najednou uviděli, bylo to prostě najednou 10 stop vysoký, něco to mumlalo. A teďkon prostě najednou, tak prostě to bylo vysoký. Teďkon ale znaková řeč to nebyla, jo. Ani indiánský písmo, to Čulda jako poznal. Byla to angličtina s takovým nějakým americkým jako přízvukem, jo. A teď to prostě chtělo něco o táboře. Tak jsem mu teda ukázal náš teda skautský tábor, potom teda bobříky, který jsem ulovil. Tak já mám třeba bobříky, jo. Tak mám třeba ušlechtilosti, charakteru, mám bobříky. Bobříka mlčení prostě, ano. A teďko jako všechny bobříky tady, ještě teda bych chtěl mít, jo. Tady, a teďko, no. A teďko, tak jsem mu teda taky potom teda ještě ukázal, jaký umím vázat uzle. Tak já třeba umím ambulanční uzel, liší smyčku, dračí smyčku, jo. Pak třeba umím prusíkův uzel. A teďko, jo, si představ, že ambulanční uzel se mu tak líbil, prostě, že to chtělo, aby jsme ho teda do té bedny dali. Tak jsme ho teda prostě jako dali do bedny a teď to prostě chtělo, jo, aby jsme ho svázali tím ambulančním uzlem, jo. Tak jsem ho teda svázal tím ambulančním uzlem, jo. A teď si ale představ, jo, to byla... Hele, jo, představ si to, jo. Hele, tak jo, počkej, teď, Julda, jak jsem ti o něm povídal, jo, z družiny lososů, jo. Já to snad neřeknu. Prostě Julda chtěl udělat hlídkový oheň a místo toho udělal oheň pro dva kotlíky. To byla taková skautská sranda, jo. Myslel, že vylítnu z klobouku. A teď prostě z té bedny to najednou začalo prostě jako křičet. Damned, Bloody Mary, Fucking Boys. Hledal jsi mě, pero? A potom I am David Copperfield. No to je, já jsem David Copperfield. No. To anglicky. To je popleta. No indiánský písmo to není teda. No to je popleta. Tak on místo v táboře přestane ve skautském táboře. No to snad není možný tohleto. A kde je teďka? No kde je? Teďko, já. Co? Já teď musím držet bobříka mlčení. Nic nedrž. Ale vyprni se na bobříka teďka. Já, pero, kde je? Dej tu ruku z držky. To, kde je teďka, pero? Neřeknu. No, teď toho bobříka porušil. Tak kde je? Co mě teda náš vůdce dá teda? Pero, kde je? Je tady v divadle. No tak, kde je? V bedně. No tak jsem s ní. No. Lvíčata.
No, konečně. Odchod! Orientujete se podle pařezu, jako vždycky. Davidku! Davidku, jsi tam? Hello, Mr. David. Yes, I am. Výborně! Yes. Na, co jsi pro nás připravil, Davidku? What? No tak, to je kouzlo století. Co říkal? Únik z hermeticky uzavřeného prostoru. Odehraje se během 50 sekund. Pero? Co? Je vůbec možné, aby se někdo někdy z této bedny dostal? To je vyloučený, proto se směju. Jako v historii skautingu se nikdo z takovýhle bedny nemá šanci dostat, ano. Protože to je pravá skautská bedna. Ano. Navíc opatřená, prostě udělaná, zbytá, z pravej skautských krajinek, ano. A takovýhlema skautskýma hřebíkama. Navíc je tam prusíkův uzel, ano. Je tam ambulační uzel, liší smyčka a dračí smyčka. Takže to naprosto vyloučeno. Jak je tam prusíkáč, tak nemá nikdo šance.